Jedeme. Jedeme? Jedeme. Tak. No, takže. Nazdar, kočky. Ahoj, já tentokrát nezdravím sama celý Šárka Beauty Squad, ale zdravíme tady oba. Já i můj manžel, by vás to zajímalo, milenec doma není, vzala jsem si na pomoc manžela. Kdo ví. Ale on je zároveň mým milencem, no tak jako, tak je to takový to. Blbý. No nic, prostě, my jsme jako nevěděli moc, co vám máme k tomu namluvit, tak jsme to udělali jako nejjednodušší a nejrychlejší cestou, že jsme si stáhli tak. Sepsala jsem si nějaký základní, trapný, úplně ubohý americký otázky jakoby pro páry, kdy se já ptám a můj manžel odpovídá. No a třeba se o nás něco rozvíte, třeba ne. Třeba se dozvím, že ti těch 15 let vůbec neznám. Při 15 je snad říct, ne? Tak možná 16, já už nevím. Když je 2007. Hele, je Valentín, nemáme výročí. Dobře, takže jako, aby jsme tady jako neudělali nějaké fopa, tak se rovnou vrhneme na ty otázky. A každopádně budeme jako zvědaví na jeho reakce. A když tak nebojte, já ho opravím, kdyby řekl něco blbě. Tak, první otázka. Jak a kde jsme se poznali? Poznali jsme se na základní škole. To je zabiják. Jo, tak to jak? Nekeca. Pravděpodobně jsem o tebe někde zakopnul na chodbě, ne? Třeba u těch klecí, jak to byly ty šatny. Dobře, tak, jak a kde? To jsme jako přeskočili první otázku, takže pokud vám už teď připadáme trapní, tak to rovnou vypněte, protože lepší už to nebude. Jaký byl tvůj první dojem? Hrozný. To ne. Jelikož jsi chodila s mojím kamarádem, tak jsem si říkal, co si to vzal za opici. Ale časem se to změnilo, neboj. Jakože jsi začal hůř vidět. Šišiny. Ještě neslyšíš to, že mu něco neuděláš. Jaké a kde bylo naše první rande? Naše první rande bylo... Já si z toho pamatuju akorát, že jsi mě praštila o výtah, ale... To tam ještě bude, to ještě nemusíš říkat. To ještě nemusím říkat? No. Tak to si asi nepamatuju teda. Počkej, máme on? Máme, je to dobrý. Takže jako natáčíme celou dobu, je to dobré. Takže kde to, takže nevím. Takže nevím, přesně. Nevím. Já taky nevím přesně. Jako vím, kde jsme se dali dohromady, to možná můžeme říct, to tam není ta otázka. Na tom bazéně. Jako na bazéně, no. Prostě na bazéně, no tak měla jsem na sobě plavky, takže tím pádem jako tak, já jsem už si... neviděl nic jiného, než mé přednosti. Já jsem si jakoby nechtít šáhnul na prso, takže dobrý. Takže dobrý, od té doby se už to bylo jasný. Člověk ve 14 nechce nic jiného. No, v dnešní době už ve 14. Ale v dnešní dobu přeskočím. Jo, kde jste se poprvé líbali a jaké to bylo? Teď? Tak, prdla se mnou o výtah, když jsme se loučili, pravděpodobně po tom prvním rande. No, to ne. To a začala se se mnou líbat. Já myslím, že to bylo hned po prvním. Já si myslím, že jo, abys nebyla trapná. Aby jsme už to měli za sebou. Jak jsi věděl, že jsem ta jediná? Tak nějak po těch 15 letech nebo 16. Jsem ti zbyla, jo. Tak nějak vyplynulo. Ježíš. To tak nějak, to ne? Čas ukázal, tak, že... Tak, čas ukázal, že to jinak nejde. A nebo důkaz místo slibů se říká, ne? Kdy a jak jsi se do mě zamiloval? No tak na tom bazéně, jak jsem si šáhnul na to prso, že jo? Jo, jasně. To byl ten hlavní znak. Tak, tak. Zjistil, že mám prsa, tak, tak. Že nejsou umělá. Jak dlouho jsme spolu, byli ve vztahu a potom v manželství? No ve vztahu do roku 2008 a v manželství od roku 2008. Takže my jsme se dali dohromady, když nám bylo 14, ale to nám bylo asi 2 měsíce, pak nám už bylo 15 po prázdninách. No, jsme se dali, já samozřejmě na prázdniny dohromady, že? Jasně. Aby jsme se jako ani jeden nenudili. A po prázdninách nám bylo 15, teď nám je 32 a brali jsme se 2008, tak si to spočítejte. Tak, jak řešíme problémy? Mávnutím ruky. Oh. Ty máveš ruku a já řvu a řvu a řvu. Ty po mně řveš, já neodpovídám, takže tím se to vyřeší. Ano, přesně tak. A tím, jak neodpovídá, tak mi sere ještě víc a řvu ještě víc a díl, jo. Takže tak. Co na mě miluješ? Vše. Kromě toho, když poměřuješ. A tak někdy to vede k sexu, ale to asi když nemáš děti. Tak.
Jak udržuješ náš vztah spokojený? Ano, a kupuju věci. A můžu potvrdit, že on dělá to, že udržuje ten vztah spokojený. On se hodně snaží, on je fakt šikovný. Já se snažím vždycky udělat pořádný bordel v kuchyni a žena, když to pak uklízí, tak na mě myslí. No, a nadávám mu to, jak lempíř. A hlavně... Jak dlaždíč, No, jak lempíř moc možná. Jestli jsem urazila nějakého lempíře, tak se omlouvám. No a každopádně jo, tak to je pravda. No, on utužuje náš vztah tím, že pořád dělá nesnesitelný bordel, který já pořád uklízím. Ano. A vždycky, když přijde z práce a zjistí, že je uklízeno, tak ví, že ho stále ještě miluju. A vždycky si oddychne. Ano, přesně tak. Kam bys chtěl cestovat? Ideálně se mnou teda. Ne jak no banot, ale se mnou. Jo, s tebou, protože kdybys, jinak bych řekl do Finska na ryby, no ale... No tak ne, tak si to pověz beze mě. Jo, klidně. A s tebou? Klidně si to odpověz. Hele, s tebou kamkoliv bez dětí. Já jsem věděla, že to řekneš. Jo, jo. Ale se ještě někam bychom mohli. Jo, tak ten toho bych vzala, ten je nejlepší vyletník. Tak, kam bys... Jo. Kolik dětí máme a jestli chceme ještě další? Hele, spolu máme dvě. Plus jedno chlupatý. A... Další už naštěstí nechcem ani jeden z nás. Výborně, to je správná. Tak spolu, počkej, myslíš, že máme nějaké nespolu? No tak to já ti nemůžu říct tady, takhle do mikrofonu, že jo. Aha, tak když holky, kdyby někdo věděl, tak se ozvět. Tak počkej. Jaká je moje oblíbená barva? Tak teď jsem zvědavá, protože já sama bych nevěděla, jak na to odpovědět. No, já bych řekl, že nějaká třpitivá. No, tak. Tak to je možná tak nejlepší odpověď ze všech. Oblíbené moje jídlo. Žeras to? Nudle. Takový ty čínský. Jo, ty. A nebo jahody se od smetanou. Od pandy. Ano, jo, jo. A klidně aj bez těch jahod. Jako. Úplně v pohodě. A klidně aj s tunou cukru, jo? Ta smetana je úplně nejlepší. Hudba nebo kapela? Nebo tak prostě... to bude Lincoln Park. Lincoln Park, ano. Ano. Tak. Jo. No, to ses tak trefil. To je takový jako... Ne, vidíš. Bez změny. Takže zatím tě znám, ne? Seriál nebo film nebo obojí. Který tě baví? No. Tak. Ale nemusí říkat přátelé, protože to je takový jako... Něco řekni takový, co koukáme. Film tě baví třeba z Klub rváčů. Mhm, to je pravda. A nebo to, jak tam byli ti žraloci. Jak seš tak... Shark A. No. A seriálu je moc, takže... Seriálu. A teď se nám líbil Fall, třeba, protože tam hraje ten borec, ne? A ta jo, z Act jo, X, Jillian, nebo jak se jmenuje. Co nám líbilo? A co se nám ještě líbilo? Teď byl dobrý ten takovej s těma záhadama, s těma dětskama. Stranger Things. A teď čekáme na druhou řadu, že? Tak. Nelíbil se nám La La Land, jo? Museli jsme to vypnout. Jo, La La Land jsme vypli asi v půlce první písničky, což bylo po pěti minutách. Což chápu, že říct na beauty video asi není úplně ideální. No, takže se když tak omlouvám, jestli jsme zkazili něčí, jakože to, jestli má někdo na to vkus a my zrovna ne. Jaké, jo, ale když tak z muzikálu, kdyby vás to zajímalo, tak máme nejradši Sweeneyho Todda. Jaké jídlo nemám ráda? Ha, teď se ukáž. Voslízlí. To je pravda, snoplatý jídlo, nesnáš. A fuj! No, takže to přejdeme na další otázku. Takže kdyby jsi mohla přát něco, co udělám a co by to bylo? Co ty uděláš? Já udělat, jako, kdyby jsi ty mohl přát. A mě, nebo? No tak, hele, pojí mi to, jak se ti zlíbí. No já jenom, že to je jako, ne, to je, by se muselo cenzurovat, takže. Jo, tak zkus něco, tak druhý, tak to druhý. Pořádně. Tak počkej, to nebo třetí, musel... čtvrtý, pátý, no šestý. Právě, jsem musel přeskočit hodně věcí. O čem se hádáme nejčastěji? Nevím. No já jsem taky na tím přemýšlela, když jsem to napsala, jako tu mikrosekundu. No. A říkala jsem si, že my vlastně jak se vidíme tak málo. No. A tak málo jsme spolu sami, že my spíš řveme na děti, než na sebe. Takže se nejčastěji hádáme o tom, že děti neuklidili. No to se nehádáme my, to se hádáme no, s nima. Dnes mezi sebou. Dobře, takže tím se loučíme a zase někdy. Já vám slibuju, že už mě asi nikdy neuslyšíte.